Číselný obor 0 až 100 početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 8, cvičení 2. Přečteme si zadání. Příklady vypočítejte. Výsledky příkladů, které jsou větší než 23 a zároveň menší než 35, vybarvěte žlutě. Mhm. Příklady vypočítejte. 5 plus 10. Pozor, abych si to nespletl: 5 plus 1. Tady je 5 plus 1 desítka. 5 plus 10 rovná se, kdyby někdo nevěděl, je to sčítání, můžeme vyměnit jako na dominové kartě otočitý, jako 10 plus 5 rovná se 15. 5 plus 20. Poposkočil jsem o další desítku. 20 plus 5 můžu otočit, rovná se 25. 5 plus 30 rovná se 35. Zase jsem poposkočil o další desítku v téhle leté řadě, ale mohu si i pomoci 30 plus 5. Tak, druhý sloupeček, vy už říkejte výsledky. 2 plus 10, 12, 2 plus 20, 22, někomu se zdám pomalý, že jo? Hmm. 2 plus 30, 32, výborně. Tak, zase pro ukázku dva sloupečky a teďka tady máme ještě další část úkolu. Čísla větší než 23, čili 23 a to číslo musí být větší, které hledáme a zároveň menší než 35. Čili hledáme tady čísla, která se nacházejí mezi těmito čísly. Takže to máme vymalovat žlutě. Já bych řekl, že 25 by se tam vešlo, 22 ne, ale vešlo by se tam 32. Tak, fajn. Rychlá kontrola, ano. No a vy dopočítejte ten zbytek, já si myslím, že to je hodně lehké a že to opravdu zvládnete sami.